A začal druhý set. Out. Drásovští zahráli ESO. 2-1. Dobrá smrť Bučovic, 2-2. Vyklíčené bloky. Nahrávka na smrť domovacím. Ulitý míč znamená pátý bod. 5-3. Měnili jsme baterky. Odehrála se jedna hra. Bučovice zkazili podání. Při podání dávají za stavbu 6-6. Poté, co Bučovice nahráli na ten smeč. 7-7. Sedm pro Bučovice. Skažené podání. 8-8. Out. Na druhém kurtu už první semifinálové, nebo druhé semifinálové utkání skončilo. Bučovice si berou time, takže na druhém kurtu končilo v semifinále mezi Pospartou a brněnskými volejbalisty vítězstvím Brna 2-0 a tady je 12-9, 12-10 a utkání ve druhé sadě. Tak teď to vypadalo už, že míč je definitivně ztracen a nakonec se ho podařilo Drásovcům a ještě získali bod. 13-10. Out. Téměř ztracený míč a tentokrát už Bučovice byly úspěšnější. 12-14. Pokazili podání. 15-12. Nakonec se to podařilo. Vyklíčené bloky. 16. 12 ve druhé sadě vede Drásov. 13-16. Dobrý útok a špatně rozestavení hráči Bučovic ve svém poli, protože kam směřovala smeč, tam skutečně nikdo nestál. Úspěšná smeč, time si berou, nevím kdo, ale je to 18-13 pro Drásov. Oh!
19-14. Úspěšný blok Očovic, takže znamená 17. bod pro ně. Tentokrát už nebyl ten blok tak úspěšný. 21-17. Zatímco Kurčevice si mysleli, že tady je do autu. To byly bloky domácí. Krásná výměna. Vyklíčené bloky Kurčevice. Vytažené podání znamená 19. bod pro Bučevice a podání, které také zkazili, a Brásov má první matchball, neboť vede 1-0 na sady a 24. Co skončilo nakonec autem a bodem pro Bučovice, tak jsme viděli příjemnou snahu. Takže time si bere Brásov za stavu 24-21. Premiér Josef Markos uklidnil hráče 22-24. 25. bod získali dost nečekaně, takže vyhráli semifinálové utkání 2-0. Naposledy se zdraví s těmito soupeři na letošním kortu tohoto turnaje.